Letošní roční vlakovou show roku 2022 zahájila parta, která se jmenuje Illusias. Prosím, velký potlesk pro ně. A Illusias samozřejmě nás budou provázet kompletně celým dnešním večerem.
Jo.
Skupina ve 30. letech minulého století. Pro tuto dobu je charakteristické především období všeobecné hospodářské krize. Nástupem autoritativních režimů v řadě zemí světa a nakonec vypuknutím druhé světové války. To, co vidíte před sebou, je atypický vůz, který je pojmenován podle své věžové kabinky strojvedoucího. Nejrozšířenějším typem motorových vozů československých drah v období před druhou světovou válkou byly takzvané kolejové autobusy výroby Tatra Kopřivnice. Pro svůj charakteristický vzhled daný umístěním stanoviště strojvedoucího do střední věžové kabiny si získali přezdívku věžáky. Nyní se koukáme na nejpočetnější z rodiny věžáků. Byla to právě řada M124, vyrobená v letech 1930 až 1935. Pro místní dráhy bylo vyrobeno 89 kusů. Dámy a pánové, to je věžák! T478-1001, to je naše Pardotka. Prosím, velký potlesk, přivítejme ji tady v Plzni. Tak charismatická, že její nezaměnitelný zvuk motoru k nám jezdí obdivovat nadšenci z celého světa. I takto jednoduše by se dala popsat lokomotiva řady T478-101, taktéž přezdívaná jako Pardotka. Tato motorová lokomotiva byla vyráběna v letech 1964 až do roku 1971. Branou ČKD jich tehdy opustilo 230 kusů. Všimněte si, tentokrát v tom nočním režimu na svíceně jsou vidět ty její ladné křivky na předku vlastně celé lokomotivy. Tam uvidíte, že opravdu to má ladný tvar jak Bridget Bardot, proto se jí přezdívá Bardotka. Motorový vůz, který opustil v roce 1959 tehdejší brány vagonky Tatry Studénky. Je to motorová jednotka řady M240-01-00. Dámy a pánové, na naši noční točnu v rámci noční vlakové show přijíždí... Ještě stále jede, mírně brzdí a je to Singrovka! Velký potlesk pro Singrovku! Exemplář, na který se nyní díváte, jeden ze dvou prototypů z tehdejší doby. Další kusy této řady byly vyrobeny až v rozmezí let 1963 a 1964. Tehdy sjelo ze Studénky celkem 120 kusů. Už jede a krásně syčí. Podívejte se, jak je krásná ta lokomotiva. Tak to je 434-2186. Dámy a pánové, vážení přátelé, velký potlesk, to je čtyřkolá! Vrátíme se zpět do období Rakouska-Uherska a to s parní lokomotivou řadou 434-2186, takzvaným čtyřkolákem. Jedná se o původní lokomotivy rakouské řady 170 z let 1897 až 1921, kdy byly k československým drahám převzaty v počtu 306 kusů a označeny jako 434-0. Dámy a pánové, to je čtyřkolák. A proč asi? Už jede. Píská. Slyšíte ji? Slyšíte ji? Už je tady mezi námi. A to je ona. V plné své kráse. 354-195. Dámy a pánové, všudy Milka! Jak už jsem říkal, píše se rok 1913 a začíná výroba parních lokomotiv řady 354-1.
díváme se na velmi oblíbenou lokomotivu osobních vlaků a lehkých rychlíků. Všudy bylky se vyráběly od roku 1913 až do roku 1941. Svoje místo si vydobily zejména díky své snadné obsluze a dobré přechodnosti. Tak to je Všudy bylka. Na Točnu v Plzni se blíží jedna z nejelegantnějších československých lokomotiv, vyrobených v ČKD. Pomalu najíždí mezi nás. Vždycky, když jela v noci, tak nevím jak vy, já si pamatuju, jak jsem viděl ty kulatý okýnka, jak se uvnitř svítilo úplně stejně jako dnes. Kdo pak nám to přijel? Je tady mezi námi. Je to on. Nebo ona, jak chcete. T478-3001 Brejlovec. Brejlovec. Cože? To je podle těch skel zepředu. Vypadá jako mne. V letech 1968 až 1977 dodala libeňská továrna celkem 408 kusů brejlovců. Právě svojí početností se tato jednotka řadila k nejrozšířenějším lokomotivám tehdejších československých drah. Jméno dostali a tou jsme vám odhadili podle tvarovaného čela, které připomíná brýle. Druhá přezdívka Honda je charakteristická pro Ostravsko. V 90. letech byla část lokomotiv rekonstruována pro elektrické vytápění vlaků. Tak to je Brejlovec. Ano, slyšeli jste velmi dobře, i Brejlovec se umí ozvat. I Brejlovec, když přivážel jaký rychlík nebo jakýkoliv vlak a přijížděl do stanice, tak vždycky začal takhle nádherně se ozývat. Tak zdravíme do kabiny, děkujeme, že jste dorazili s Brejlovcem a pojďte nám ještě jednou ukázat, jak to umí Brejlovec rozjet. To je síla. Tak tedy T478-3001 si zaslouží opět váš obdiv a velký potlesk. To je Brejlovec! Opět se dostaneme o několik let zpět. Tentokrát to bude do roku 1945 až do roku 1947. Už nám přijíždí velmi potichu. Už jede mezi nás. Je tady v plné své kráse. Je to parní lokomotiva 534-03 a je to Kremák. Je už skoro mezi námi. Obrovská kráska, kterou budete moci obdivovat. Už pomalu, ale jistě najíždí. Je to ona. Ta. Kdo? Lokomotiva. Opět pára. Opět obrovská síla. A opět něco, za což jsme rádi, že můžeme vidět ve stavu provozu schopném, je to prostě pohádka. Je to nádhera. Najíždí mezi nás. Thank you.
je tak skvělá, tak dlouhá, že musíme být víc jak opatrní. Tak tedy, až bude na svém místě, můžeme říct, že je tady s námi. A je to opravdová kráska. 475. 1-1-1. Tato parní lokomotiva se jmenuje Šlechtičná! Teď královnou jsem já. Co by to bylo za noční show bez Šlechtičny? Tato univerzální parní lokomotiva byla vyráběna v letech 1947 až 1951 škodovými závody v Plzni pro Československé státní dráhy. Celkově sjelo z továrny 172 kusů, z nich však bylo posledních 25 dodáno do KLDR. Pro svůj elegantní vzhled dostala také přezdívku Šlechtična. Lokomotivy byly určeny pro vozbu dálkových rychlíků, osobních vlaků a také příležitostně rychlých nákladních vlaků. Lokomotivka Škoda v Plzni uplatnila při výrobě této řady nejmodernější technologie a konstrukční prvky používané v té době v zahraničí. V našem provozu se tak objevila lokomotiva s novými konstrukčními prvky, které se při konstrukci parních kotlů dosud vůbec nepoužívaly. Protože se nové prvky osvědčily, byly použity i pro konstrukci další, větší lokomotivy řady 556 pro nákladní dopravu. Stroje řady 475-1 sloužily více než 30 let a pro svou spolehlivost a zároveň jednoduchou obsluhu si získali mezi lokomotivami četami nebo lokomotivními četami i dílenským personálem velkou oblibu. S přibývajícím stářím přecházeli na méně důležité výkony a vedlejší tratě, kde nahradili starší stroje. Od poloviny 60. let byly postupně vyřazovány a s dodávkami nových motorových lokomotiv 70. let se jejich počty dále snižovaly, avšak značná poruchovost nových motorových lokomotiv řady T478-3 vedla k prodloužení služebního nasazení a další léta. Poslední stroje této řady vydržely v provozu až do roku 1980. Dámy a pánové, velký potlesk, to je Šlechtična! Ještě krásnější než ve dne. Ať si říká, kdo chce, co chce, ale noční show má prostě kouzlo. Předposlední exponát. Předposlední lokomotiva, která spatří vaše zraky. Vaše zraky spatří tuhletu lokomotivu. A je to M260-001 Stříbrný šíp. Meziválečná epocha železnic byla výjimečně plodná na elegantní a technicky vytříbená řešení. Vedle legendární slovenské strely vznikl ve 30. letech ještě jeden ohromující motorový vůz, takzvaný Stříbrný šíp. Svou první zkušební jízdu vykonal M260-001 dne 14. března 1939. Mnoho kilometrů však nenajezdil, brzy byl odstaven a postupně chátral. Jeho zevrubná renovace započala v roce 2011 a dokončena byla DPOV Nymburk po 5 letech. My jsme rádi, že ho tady máme, tento skvělý stříbrný šíp. Jede pozadu, topeniště jako první, už vidím ta kola, prostě to musíte vidět na vlastní oči.
opět uvidíte v nočním světle muzejní exponát až z Bratislavy. Wow. Dnešní vlakovou show, noční vlakovou show, nám končí lokomotiva s označením 498-104. Dámy a pánové, velkým potleskem přivítejme Albatros! Exponát z Bratislavy, který nyní můžete vidět, je naprosto jedinečný. Jedná se o parní lokomotivu řady 498, tedy 498-104, která je přezdívaná také jako Albatros. Díváte se na 75 let starou lokomotivu. Při své hmotnosti 106 tun dokázala jet až 120 km v hodině. Nové lokomotivy pro dopravu dálkových rychlíků si objednali Československé dráhy v lokomotivce Škoda v roce 1945. Původně Československé dráhy požadovaly 40 lokomotiv řady 486-0 předválečné konstrukce v zájmu urychlení dodávky. Výrobce však navrhl novou řadu 498-0, která koncepčně vyšla z řady 486-0 a Československé dráhy souhlasily. První stroj byl dodán v prosinci 1946 a poslední v červnu 1947. To je Albatros! My máme parní stroj, úžasné síly. Jednak si všimněte elegantního nátěru. Byly to právě národní barvy, které lokomotivě přinesly přezdívku Albatros. Během technicko-bezpečnostních zkoušek na trati Choceň-Pardubice Albatros dosáhl rychlosti 136 km v hodině. Prvních 34 lokomotiv mělo z výroby malé usměrňovače kouře, velké byly dodány na posledních 6 lokomotiv. Nových 40 lokomotiv řady 498-0 nestačilo krýt potřebu v dopravě dálkových rychlíků a proto Československé dráhy objednaly v roce 1949 v lokomotivce Škoda dalších 15 strojů a pojezdem shodným s řadou 498-0. Během motorizace a elektrizace hlavního tahu v 60. letech byly Albatrosy předány do Děčína, Plzně a Tábora, kde dosloužili v osobní a rychlíkové dopravě do Prahy. Poslední Albatros byl vyřazen z běžného provozu v roce 1976. Takže děkujeme, zdravíme celou chatu, že tady Albatros dneska může být s námi, ať se projeví, zapískejte! Apologize for any inconvenience caused by the late train.
už jsem se lekl, že se to někomu zaseklo. Takže velký potlesk pro všechny. Pro všechny chaty, pro všechny pro celý personál, pro všechny týmy, který se o jednotlivý lokomotivy starají. A ještě jednou velký dík Českým drahám. To byl Den železnice roku 2022, to byla noční vlaková show a děkujeme vám, že jste dorazili. Mějte se krásně, šťastnou cestu domů, hezký večer a naschledanou!